Chleby mały, ty kurwa. Chuju, kurwa. Polski jeban. Klękaj to, plebie. Still and drop. Lol. Mam konektor, nasz konektor. Myślę, że przebiegło. Flashback. Nie flash. Idzie to mnie. Maty, jestli jsem mu nedal hlavu, tak ale já už to zopak nerozumím, vždyť jsem... Já jsem mu nedal ani ten, tak to je vždy. Ani to, ani... Open Ačko, takže budu stavovat. OMG, Maty, na dřepor. Možná bych tam vyběhl. Masky? To to mu poslal. Dead. Zabij pana blízko. Je vpravo na místo, už ho. Nice. Ten byl asi v ventkách. Nice. Kokot. Třeba jedna, pospolu. Já to rašu prostě. Na side. Ok, side. No, ten, nice. Matý is home. Pozdravit do Roní a... Musím být teda už na jenom ADčku. Vod si za ten bombka. Vod, vod. A kde je to? On byl v tom růžku, ne? Kde ješ mi záda? Ne, ne. Tak tomu možná nevím. Tak možná nevím. Jsi debil, vole. Ujta, ještě. Co to mi? Poser. Asi takhle nějak stejně jsem se... To je zakázané, ne? To je smutný jméno. Běž na banán, Pavle. Pavle, jdi na banán.